Dlouhých 5 let čekal Jiří Veselý, než se dočkal druhého triumfu na turnaji okruhu ATP. Pohár pro vítěze přivezl z indického města Pune. Ani v letadle poklad nespustil z očí. Dal jsem se nad kabinku, protože nikam jinam se nevyšel a zabíral strašně moc místa, ale tak samozřejmě ten návrat je daleko příjemnější, když člověk jede s pohárem, než když se vrací třeba po porážce v prvním kole. Jiří Veselý se v posledních letech trápil. Z 35. místa světového žebříčku se propadl do 200. V loni v létě zkusil něco změnit. Oslovil trenéra Jaroslava Navrátila a spolupráce začala přinášet ovoce. Vítězstvím v Indii se posunul do 8. desítky. Pořád jsme věřili tomu, že prostě ten servis je ten základ a k tomu prostě na tom celý musím postavit a tady to čekání a to pilování se prostě vyplatilo. Pořád věřím tomu, že má na to, aby se dostal zpátky na ty místa, kde byl, to znamená do ty 50. A vlastně udělal fakt velice dobrou přípravu bez ranění. Teďka ten turnajový titul je takový nakopávač. Věřím, že jsem přece už taky zkušenější za ty roky a že to vítězství mi nesváže ruce, ale spíš naopak mě prostě namotivuje do další práce. Pro mě Jirka je tady od 12 let, takže je to trošku srdeční záležitost. Ten jeho návrat, kde si myslím, že patří, a vlastně máme v současné době 3 trojnásobné vítěze prostředského turnaje. Hájka, Štěpánka, Veselého. A on je vlastně jediný, který hraje a má na to, aby to vyhrál. Takže moje osobní přání je, aby letos, příští rok, aby zkrátka to dorazil, aby jsme měli nového rekordmana Jirku Veselého. Nejbližší úkol čerstvého vítěze turnaje ATP ale bude jiný. 6. a 7. března se pokusí s českým týmem porazit v kvalifikaci Davisova poháru Slováky na jejich horké půdě.